Ahojky lidičky, vítáme vás u dalšího videa. Dneska to bude video takový jako, že prostě se budeme představovat, aby se něco o nás více věděli. Když jsme už dávali shorts, kde jsme si něco o sobě říkali, ale tam tohle bude... nejde slyšet a není to tak dobrá kvalita. Takže tak, no. Takže jdeme na to. Takže už jsme na zastávce, abyste nás lípe slyšeli, jak myslíte, že pojďme za zastávku. A tam se musela let. Abyste nás lípe slyšeli, protože tady jezdí auta. Takže jdeme na to. Takže já jsem Sofie. Je mi 11, chodím do 6. třídy. Mám ráda modrou a bílou barvu. Miluju zimu a ráda čtu. Teď Kristý. Takže ahojky, já jsem Kiki, je mi 13 let a chodíme spolu do třídy. A moje nejoblíbenější barvy jsou bílá, růžová a černá. A miluju špagety, zemířek a tyhle. Mám ráda léto, ale i zimu, ale na obou mi něco vadí a co mi ještě říct? Co děláš ráda ve volném čase? No a tančím. Jsme BFF a proto jsme si založili tenhle kanál. Takže tohle už je všechno a nezapomeňte nám dát odběr, like, zvoneček, aby vám neunikly další naše video. Tak ahoj!